Tak na dlouhou dobu můj do třetice poslední custom kovových nožů. V podstatě tyhle ty plastáky, které tam byly, a ještě ne absolutně autentický z filmu, protože tady chybějí v podstatě i takový jakože mezery, který jsem tam udělal. Dále vlastně tadyhle na těle těch špicích tady chybí pravidelnost. Něco jako na harpuně, že jsem si celý ty nože nakreslil celý znova podle sebe a podle fotek z originálního filmu Predator z klasik a udělal jsem tady, můžete vidět i tu mezírku, jsem vybrousil taky v podstatě pravidelnost těch trnů, udělal jsem to do jemného lesku zase. Zase pravidelnost jak i u makety, aby v podstatě byly rozestupy stejně. Jsem taky se snažil docílit, aby to bylo v pohodě. Odvrtat díry vlastně do náramku. Někde mezi centimetrem a půl až 2,5 cm. Přizpůsobil tomu ty trny. Tak takhle je výsledek. Vypadá to docela dobře. Prostě ten kov je kov. Tak nějak mě to chytlo a řekl jsem si, že na svých soškách, kde prostě bude nějaký plastový komponent příslušenství, tak si udělám kovový, když to budu umět a když to dám. Tady jenom také na ukázku vám ukážu, jak vlastně vypadalo. Velikost jsem dodržel. Akorát jsem si to překreslil jinak. Tady vidíte, co tam bylo. A co tam teďkon je. Tak. To je všechno. Loučím se s váma. Někdy příště. Ahoj.